Číselný obor 0 až 100, početní operace v oboru čísel 0 až 59, strana 5, cvičení 3, přečteme si zadání. Prohlédněte si znázorněné příklady a poté je vypočítejte. Na ose přeškrtněte tolik kuliček, kolik jste jich odečetli. Jdu prohlížet, tak co tady vidím? Je tady něco společného. Všechny počty těch zelených kuliček jsou celé desítky. 30, 40, 50. A když si prohlédnu tohle, tak u všech příkladů znázorněných odčítám minus 5. Zajímavé. Vždycky od celé desítky a vždycky pětku. To bude zajímavé. Co nám to ukáže? Takže 30 minus 5. Takže tu třetí desítku už rozbiju. Minus 1, minus 2, minus 3, minus 4, minus 5 rovná se 2 celé desítky, ty nám zůstaly a 5 jednotek tomu 25. Teď mi to naskočilo. Počkejte, v první třídě 10 minus 5 rovná se 5. Tam jsme takhle rozbili desítku a zůstalo. Tady také mohu, použít 10 minus 5 rovná se 5, ale zůstanou mi ne 4 desítky, celé mě zůstanou 3 desítky a těch 5 k tomu. 40 minus 5 rovná se 35. Aha, kolik by tohle mělo být? 50 minus 5. Rozbiju desítku, s pěti, mi zůstanou 4 a 10 bez 5 je 5. 45. Podíváme se na číselnou osu. Bez jedné, bez dvou, bez tří, bez čtyř, bez pěti. 40 mě zůstalo a pět jednotek k tomu. 45. Mám to. Tady ve výsledku. Tak to mám dobře. No, podíváme se ještě na číselnou osu. Takže 40 minus 8. 10 minus 8 rovná 2. Takže jsem rozbil desítku. Zůstali mě. 3 celé, takže to by mělo být 32. Tak schválně 30. Když odčítám doleva, bez jedné, bez dvou, bez tří, bez čtyř, bez pěti, bez šesti, bez sedmi, bez osmi. Výborně. Odhadnul jsem to dobře. Tak, jedem dál. 50 bez jedné. To by mělo být rychle. 50 bez jedné. Jasný, 49. 50 bez sedmi. Rychle si uvědomte 10 bez 7 a už říkáme výsledek 43. 50 bez 4, 50 bez 1, bez 2, bez 3, bez 4. Je to tak? 46, 10 bez 2. Nečekám. Takhle lehký příklad. A ještě 50 bez 5, nečekám. 45, výborně. A podíváme se ještě na nějaké cvičení. Tak, pro jedno hráče jsem tu sám. Tak, vemu to nejdříve od toho lehčího. Já si dám nejdřív příklad. 40 minus 4 rovná se... Mhm, říkáte to správně, a teď to najít. 36. Tak, pokud si někdo nevěří, počítejte od příkladů. Ale vy, co si věříte? 24. Kterého příkladu je to rozdíl, čili výsledek odčítání? Ano, musí to být něco od třicítky. A to se tady. Tady mám dvě možnosti: 30 minus 2 to ne, ale tady je 30 minus 6. Tak, a my pojedeme, to těší. 49. 50 minus 1. 35. A teď to nemohu najít. Tuším, co by, ale nemohu to najít. Je, teď já jsem se nekoukal pod to, tak teď musím přidat 45. 50 minus 5, vyberu si tady, 21, 30 minus 9, ještě tady mám výsledek, 43, tady. Kontrolujte mě, jestli to dělám dobře. E, co tady? 37, 40 minus 3, a teď si to trošku zlehčím, protože už jsou tady poslední příklady. Tak. Výborně, mám to dobře, Matýsek říká, že ano, takže fajn, no tak co vy, vy se dejte do příkladu, no a vypočítejte další cvičení, přeju vám hodně štěstí.